Děkuji moc, někdy se na nás stavte, ať už na samostatný koncert, nebo zítra do Hlinska, nebo kamkoliv jinde do Prahy, budeme hrát Monster Meeting, to bude poslední koncert letošního roku a úplně poslední s kamarády Dimitry, protože naše cesty se rozloučí ne kamarádsky a srdcem, ale co se týká profesí. No a nás potom můžete vidět 22. ledna v Ostravě, kde máme, což je kousek, věřte mi nebo ne, že je to opravdu všechno, republika je malá a kdo chce, tak prostě si dojde. My budeme mít velký koncert ve velké hale Ostravy Vítkovicích 22. ledna, je to 20 let kapely Traktor a budou tam speciální hosté, které nebudu ještě prozrazovat, ale budou velice zajímaví, zahrajeme si s nimi, ale hlavně pokřtíme naší novou desku. Ještě jednou velkou děkujeme a panu Vlajkovi jedno speciální díky a Katakomby sláva, mějte se krásně, ahoj! Jen jedno velký tajemství, tak poslouchej, i když nejsi zvědavá, chraň ho víc jako svý panenství, sama víš, že moci se nedává.